Radnice Prahy 4 odstartovala už třetí ročník velmi populárních Dní zdraví, které jsou zaměřeny nejen na podporu zdravého životního stylu, ale také na informovanost o významu a možnostech správné zdravotní prevence. Tyto Dny zdraví vlastně neměly příliš na magistrátě podporu, začínalo se s 500 000 korun a vlastně za ty 3 roky jsme to už vlastně navýšili na 7 000 000 korun, protože je potom obrovská poptávka na městských částech. My tady doplňujeme, lékaři léčí, mají s tím plné ruce práce, pojišťovným platí hlavně to léčení a už to ostatní, takže my se tady snažíme pomoci právě v té osvětové části. Buď ti lidi upozornit, jak předcházet vůbec takovým nemocem, anebo kam se obracet, když to hrozí. Celkem 5 dní zdraví městské části Praha 4, které se budou konat až do září letošního roku, budou zaměřeny především na informovanost a možnosti prevence nebo léčení onemocnění cukrovkou, astmatem, melanomem a srdečními chorobami. My pořádáme 4 menší akce v průběhu roku, které se týkají vždy nějaké jiné nemoci. Je to mimo prázdniny, budou zhruba za 1 až 2 měsíce a v říjnu potom vyvrcholí Dnem zdraví, kde vlastně bude pro veřejnost v nějakém větším prostoru možnost se seznámit se vším najednou. Program 4+1 Den zdraví Prahy 4 je připraven pro všechny věkové skupiny obyvatel této městské části a jeho vyvrcholením bude jednodenní festival zdravého životního stylu plus jeden den zdraví, který se uskuteční v říjnu letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha.